Tak čau všichni, vítejte u dalšího videa startu motorky po zimě. Tady u toho Dněpra je to trošku ještě delší, protože nemá technickou a je potřeba ji udělat. Takže já si to musím nakopnout. Teď jsem to i vytlačil z garáže, ta motorka má kolem 220 kg. Já jsem jenom zkontroloval baterku, ta má 5,7 V, což nevím, jestli je úplně to pravý ořechový, a tak uvidíme, jestli to chytne. Ale tady s tím bude trošku zápas, jo, takže jdeme si to trošku připravit na ten start. Tak si to projdeme takhle z boku a zezadu, z druhé strany. Jdeme pustit kohout. Mně tady chodí lidi, jo, furt. Já magistrála tady ty. No, jdeme pustit kohout a myslím, že to je takhle dopředu. A to se hned pozná, že začneme cupovat. A budeme čekat, až poteče. Tak, už teče, výborně. Tak, druhá strana. Tady máme cupák, myslím, tady někde. Tak. Taky tady teče. Tak, už taky kape. Tady máme sytič, chybí mi tady ty kloboučky, tak ho přizvedneme, drží to i, což je super. Tady taky. Tak a prakticky, to jsou vlastně novější karburátory, originály jsou tady. Tady jsou takový mezikusy, nástavce, jinak by tady byly ty příruby vlastně obráceně, o 90 stupňů pošouplí. A tohle to už jsou novější a nějak to s tím asi snad pracuje líp. Já ty starý jsem bohužel neměl, tu jsem vyprávil v těch videích předtím, takže to jsem dostal prostě tady s těma karburátorama, s těma to prý ani údajně nefungovalo. A jsem to nějak vyčistil, funguje to, no. No takže ještě tady máme auto, dobrý. Ještě tady máme, to je předstih, ať není úplně velký, tak se zmenší, aby nás to nenakopalo. Už v té době na to docela myslel, no, nebo to líp startuje. Ale pak, když je to ohřátý, tak je dobrý to mít už zase normálně. Tohle je to opravdu nastudený start. Tak, ano, tak on tady máme tu páku. A někdo se mě ptal, kolik to má zubů, jo. Jdem počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zubů asi, no. Takže já se to tady jdu na popelnici a jdu si připravit plíce a jdeme to trošku to. A možná nás to překvapí, bude to hned. Jdeme na to. Typuju baterku, jdu natáhnout nabíječku.
dobrý, to už je dobrá cesta. Ta baterka to byla. Díky, že jste se koukali a zase někdy u nějakého startu motorky. Čau.